Tak a další bod, schválení mimořádné odměny. Takže včera mi přišlo od Míši Čůzy návrh na odměny členům kontrolní komise za poslední období, kdy pracovali, a to ve výši Pospíšilíkové 2,5 tisíce, Petře Markové 2,5 tisíce, Martině Pšeničíkové 2 tisíce a Romanu Slavněníkovi 2 tisíce. Bylo to připojená tabulka účastí na akcích, to se omlouvám, to mám taky na vrchu, ale přiložím určitě k nápisu. Takže má k tomu někdo něco? Jenom já, že teda nebudu hlasovat, protože se tam týká jedná o moji manželku. Já se taky zdržuji hlasování. Já se zdržuji. Takže zastupitelstvo obce Kostel Dolešova schvaluje odměny členům kulturní komise dle návrhu končící předsedkyně kulturní komise magistry Michaely Čůzy. Takže kdo je pro? Takže 11 a 3 nehlasovali. 4 nehlasovali, takže 10. 10 a 9. 13. 1, 2, 3, 4, 4. 2 má 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13. 9. 13.